létě mě zastavila sousedka a vlastně mi řekla, je konec klidu v této oblasti, protože za náma kousek bude stát ohromný sídelní objekt, budou tam dva hotely, přístav ještě pro 200 jachet, dalších 150 domů nebo kolik. To se mi trošku protočily oči. Dobrý den, já jsem Krištof Zvolánek, jeden z tvůrců z kolektivu Remízek. Dneska se tady poprvé scházíme na náměstí Miloše Formana, kde pod iniciativou náměstí Miloše Formana bez obchodního domu se budeme scházet každé květnové pondělí a debatovat o územním plánování a vůbec souvislostech toho, jak se děje, že nám ve veřejném prostoru rostou skleněné zuby. Buď tady na náměstí Miloše Formana, a nebo kdekoliv jinde po Česku, dneska například na Lipensku. A proto zde vítám naší dnešní hostku Pavlu Novákovou se občanského spolku Lipensko pro život. Ahoj. Ahoj, zdravím všechny. Tak, to byla zkouška mikrofonu. Já se tě, Pavlo, zeptám na takovou první otázku, kterou mám rád. Co to je pro tebe voda? Voda je pro mě život. Bez ní bych samozřejmě nejenom já, ale vůbec jakýkoliv život na Zemi neexistoval, takže je to to nejdůležitější. Tvůj vztah vlastně k té lokalitě je jaký? Jak ses k tomu dostala? Bylo to jako, že jsi viděla, že se tam něco staví, tak si tam přijela, anebo to bylo naopak? Já ještě možná navážu na tu vodu. Ano, chceme zachránit Lipenskou přehradu. Ono se jí říká České moře, že je to naše jediné České moře, protože je to vlastně největší přehrada, co se týče plochy v Čechách. A naše petice se jmenuje za záchranu Jihočeského moře taky. Dneska už má přes 3000 podpisů. Já, jak jsem se k tomu dostala? Já jsem tam v podstatě vyrůstala na Lipensku, protože moji rodičové tam postavili chatičku vlastními silami tenkrát, vlastně své pomocí, a od malička jsme tam jezdili, takže já jsem se potom hodněkrát stěhovala, ale tohle to bylo místo, kam jsem se vždycky vracela, takže v podstatě je to takový můj druhý domov. Já jsem vlastně taky třeba ve svém životě nikdy nepředpokládal, že mě bude zajímat něco jako územní plánování nebo krajinné plánování. Co byl takový první nějaký jako impuls, kdy jsi zjistila, že něco není úplně v pořádku, nebo že se děje, plánuje nějaká výstavba, třeba se kterou nesouhlasíš? Loni v létě mě zastavila sousedka a vlastně mi řekla, je konec klidu v této oblasti, protože za náma kousek bude stát ohromný sídelní objekt, budou tam dva hotely, každý o 20 pokojích, přístav ještě pro 200 jachet, dalších 150 domů nebo kolik. Takže to se mi trošku protočily oči a začala jsem se o to víc zajímat. Přečetla jsem si pár článků od hydrobioložky Moniky Krolové, která pochází z Frimburku a která už vlastně několik let se snaží alarmovat lidi a upozorňovat na to, že Lipno, voda v Lipně je ve špatném stavu. S tou jsem se spojila a vlastně přes tu jsem se dostala ke spolku Šumované na prodej. A my jsme teda se sousedkou založili vlastní spolek, právě Lipensko pro život, kde se stala členkou zakládající právě hydrobioložka Monika Krolová. A tím se to rozjelo. A my jsme postupně začali rozkrývat, u tohoto jednoho projektu nezůstalo, začali jsme rozkrývat, kolik toho vlastně je. A dneska máme na seznamu nějakých 16 až 17 projektů ohromných, které celkem zaberou víc jak 200 hektarů plochy u Lipna, většinou těsně na břehu, a přinesou dalších 4500 lůžek, další přístavy pro stovky jachet, a to v době, kdy už vlastně ta lokalita v současné době je turismem hodně zatížená. Jo? To není tak, že my bychom byli proti turismu, my sami, že jo, tam jezdíme za rekreací, ale problém je ten, že vlastně se jako to zvrhne
do toho biznisu a že už vlastně ty hodnoty, pro které tam ty lidi jezdí, jako tam nebudou. A všichni, nebo mnoho lidí zná Lipno nad Vltavou a to je takový odstrašující příklad úplně pro všechny, jak pro obyvatele, tak i pro některé zastupitele, jak by jako to dopadnout nemělo a nechtěli by, jak by to, aby to takhle dopadlo. A, tam je vlastně asi zájem teda jasný, což je čistá voda v Lipně a nějaká vlastně jako průchozí příroda kolem. Jestli to, jsem to dobře pochopil z toho, co jsi říkala, tak tady tyto dvě věci jsou teda v ohrožení. Říkala jsi, že jste založili spolek. Zkoušeli jste ještě předtím nějaké vlastně ty cesty komunikace třeba s místními orgány, se stavebními úřady, nebo byl tam ještě nějaký krok před tím založením takhle? To se přiznám, že ne. A to bylo cílené, protože víme, že spolek má větší váhu než jednotlivec. A pokud jsi se zmínil o územních plánech, tak to je skutečně to jádro pudla. To je to, co umožňuje vlastně ten současný rozměr výstavby. A většinou vznikaly tyhle nové územní plány na začátku tohoto století nebo někdy třeba v Horní Plané v roce 2014. O jeden územní plán v Přední Výtoně se teď vede velká bitva, už jako několikátý rok, takže není to vůbec jednoduché. A to ještě můžeme mluvit o v Přední Výtoně o štěstí, že jsou tam lidi, kteří se do toho pustili. Ten proces tvorby územního plánu je velice komplikovaný a mnoho lidí tomu vůbec nerozumí. To znamená, ta veřejnost se tam zapojuje pouze tehdy, pokud tam má nějaký svůj lokální zájem a vlastně dochází k tomu, že ten veřejný zájem pak tam nikdo nehájí, pokud ho nehájí samotní zastupitelé dostatečně, což se podle mého názoru dostatečně neděje. Tam se spíše hájí zájmy developerů, neustále se vzývá jako ten biznis, že to je to, jako ten trend, co potřebujeme. Developeri argumentují tím, že vytvoří pracovní místa, že to té oblasti pomůže, ale to jsou liché argumenty, to už víme dávno, protože kdo to tam zná, tak ví, že naopak ta oblast se potýká s nedostatkem lidí pro jako zaměstnanců, tam, jako najít tam kuchaře, najít tam číšníka je opravdu problém dneska. Takže vlastně, když tam vznikne takový areál, tak většinou se tam natáhnou manažeři z jiných měst, to se obsadí těmi známými. A co se týče takových míst, jako třeba uklízečky, tak to většinou je řešeno migranty. Takže často tam pracují třeba Ukrajinky, ale určitě to není pro místní, protože kdo by chtěl pracovat 3 měsíce, pokud jste podnikatel, tak za ty 3 měsíce si vyděláte na obživu na celý rok, ale pokud jste zaměstnanec, tak asi byste chtěl být zaměstnán déle než 3 měsíce v roce, abyste měl vůbec jako za co žít. Jo. Ty jsi teďka vlastně zmínila hodně věcí, na které bych rád navázal. Já bych to teďka trošku ještě vlastně pro kontext nechal vlastně si vysvětlit kolem té Lipenské nádrže, nebo říká se tomu nádrž, jestli je to v pořádku žargon, tak kolem té nádrže, tak kolik je tam vlastně obcí nebo stavebních úřadů nebo samospráv, který vlastně rozhodují o těch územních plánech a které to jsou, ať si dokážeme vlastně začít trošku to analyzovat. Tam je poměrně hodně katastrů. Stavební úřady se nacházejí v Horní Plané, ve Vyšším Brodě a v Lipně nad Vltavou. Co se týče větších projektů, pokud je to větší rozsah a mají být posuzovány podle takzvané EIA, zákona o dopadech na životní prostředí, tak ty potom jsou ještě posuzovány na úrovni kraje. Takže to jsou vlastně teda, jestli jsem dobře počítal, 3. To jsou stavební úřady, ale ty územní plány se tvoří na úrovni obcí, jo. Takže Nová Pec, Přední Výtoň, Černá v Pošumaví, ty mají svoje vlastní územní plány a pak se ještě vydávají tzv. Plány regulační, které vlastně konkretizují to, co se na tom, co se tam odehraje a jak.
Tak a teďka konkrétně teda vlastně k tomu projektu, co se týká tebe, to je teda ta Horní Planá, jestli tomu dobře rozumím. Jak to tam teďka vypadá vlastně, jaký je ten stav? Vy jste, takhle, ještě bych uvedl do kontextu, my jsme vlastně jeli asi před měsícem tam za vámi na Lipno, tam jsme se vlastně poznali, protože jste jako spolek pořádali akci, kde jste pozvali vlastně Kláru Salcman a pana Znachora, vlastně, což je krajinářka a odborník na synice. Takže jste to vlastně vzali z tady těchto dvou jako důležitých pohledů. Co jste ještě teda s tím spolkem vlastně učinili za kroky a mělo to nějakou odezvu v té lokální politice nebo v té lokální situaci? Jaká je teďka výhled? Já bych asi měla na začátek říct, že my už nejsme sami teď. My spolupracujeme ještě s dalšími 6 spolky minimálně. A Lipensko pro život zastřešuje vlastně celé Lipensko a zároveň já se starám o Horní Planou a okolí. Pak máme spolky, které působí v Černé, v Pošumaví, v Přední Výtoni, jako, a jsou to naši členové, my jsme se sdružili všichni jako do jednoho spolku. Takže co se týče Horní Plané, tam jsme poslali petici z požadavky na městský úřad. Bohužel jsme dostali velmi vyhýbavou odpověď, spíše se nám zdá, že teda pan starosta hledá jako způsoby, jak se vyhnout jakékoliv aktivitě v této věci. Jediné, co nám bylo přislíbeno, že se společně s dalšími obcemi domluví a požádají kraj o spolupráci v řešení kvality vody v Lipně. Tak doufejme, že to nastane. A co se týče Černé v Pošumaví, tak tam jsme měli trošku úspěch. Náš spolupracující spolek přesvědčil zastupitele, že ta kvalita vody je v tak špatném stavu, že je potřeba si sednout ke kulatému stolu a diskutovat o tom. Tak to jsou takové dílčí úspěchy. Ale je to opravdu běh na dlouhou trať. Co jsme udělali, ještě jsme udělali kroky, protože petice byla mířená jednak teda na lokálně, ale jednak na krajský úřad. Takže tam jsme naši petici zaslali také již, protože jsme dosáhli toho potřebného počtu podpisů. A v současné chvíli jsou ty podklady posuzovány, měli bychom jít na jednání příští týden a zastupitelé by o tom měli jednat na svém květnovém zasedání. Tam je vlastně taky dost možný, co známe tady z Prahy, že se ta petice vezme na vědomí a tím to vlastně jakoby skončí, což je právě případ tady zde na městě Miloše Formana, kde už asi je nějaká třetí nebo čtvrtá petice, který vždycky musí být jako speciálně zaměřený někam a tak dál. Ohledně ty petice, vy jste ve stavu, kdy pořád sbíráte podpisy, nebo je ta petice jako podařilo se vám ji napsat na první dobrou, jako tak, jak se má napsat petice, aby měla nějaký smysl, nebo už teďka vlastně uvažujete, že byste třeba vykopávali novou, protože to mně přijde vlastně mezi těmi spolky takový jako sport, ty petice, a někdy bych chtěl vidět, že to i dopadne jinak. To je docela dobrá otázka. Přesně tak, když začínáte a vlastně tvoříte tu petici, tak nemáte ještě úplně všechny informace. A my jsme za těch 5 měsíců zmapovali ten terén poměrně značně a je vidět, že to je strašně komplexní problém. To znamená, ano, dneska bychom pravděpodobně tu petici udělali jinak. Je dost možné, že tuhle petici vlastně využijeme, tu už jsme poslali na krajský úřad, že ji zastavíme, zatím ještě stále běží, a že vytvoříme novou v pořadí další, protože co všechno je problémem? Lipno není dostatečně chráněno a levý břeh proto, že na levém břehu není biokoridor. Je pouze na pravém břehu. Jenomže jako, ta voda nebude chráněna dostatečně, když bude chráněn jenom jeden břeh. Musí být chráněny oba. Ale naše spolky to připomínkovaly už do aktualizace číslo 4, kterou teď vlastně dopracovává krajský úřad, ale ti to zcela zásad územního rozvoje, pardon,
Jo, to je aktualizace číslo 4 zásad územního rozvoje, kterou teď se bude veřejně projednávat, tahle aktualizace. Oni na ní pracují od roku 2016, takže 5 let, ale ten biokoridor tam nedali, ačkoliv ty spolky to připomínkovaly. Takže my na ně chceme tlačit, aby tam tuto ochranu dali. To je jedna věc. Druhá věc. Kolem celého Lipna je chráněná krajinná oblast. Jak vlastně i v reportáži v Nedej se zaznělo, levý břeh je většinou třetí a čtvrtá zóna. Říkají, to jsou zóny s nejnižším stupněm ochrany. Já bych chtěla vědět, jaká ta ochrana je, protože ona není žádná. Jo. Tam čtvrtá zóna pro ně znamená, že tam není žádná, ale přitom ty chráněné druhy, a zvláště chráněné druhy, se tam vyskytují v hojném množství. A v momentě, kdy ta krajina se defragmentuje, tak těm zvířatům skutečně ten prostor velmi zužíme. Jo. Tam jsou bobři, za bobrama tam chodí rysy, prostě chráněné rostliny a tak dále. No a když jsme byli na jednání na vedení HKO ve Vimperku, tak sama paní Havlátková, vedoucí HKO, se vyjádřila ve smyslu, že ta současná zonace HKO je už špatně, že by se měla udělat nová. A že pokud by dostala dostatečné podklady, nové podklady o té kvalitě vody, tak by možná šla sama iniciovat změnu. Takže my potřebujeme vyhlásit biokoridor na levém břehu Lipna, změnit zonaci HKO a potřebujeme taky, aby úřady dodržovaly už stávající platné předpisy, protože s čím jsme se setkáváme, je obcházení zákona. Jo, developeri se snaží jako různě obcházet, hledat skulinky, vyhýbat se, nebo dokonce samotné jako orgány někdy nedělají kroky, které by dělat měli. Jo. Z povinnosti. Mají to uložené zákonem a zjistili jsme minimálně 4 pochybení za tu dobu, co se tím zabýváme. Kdyby jsme to měli říct takhle jako lidsky, co jsou teda zásadní problémy a jak by šli jako lidsky řešit, kdyby jsme trošku zapomněli na ty všechny peripetie, co máme tady s těma úřadama? Teď budou volby. A my víme, že v každé té obci je pár zastupitelů, kterým se to taky nelíbí, kteří by chtěli jiný ten trend a jiný rozvoj a jinou budoucnost pro tu krajinu. Většinou jsou to mladší lidi, kteří mají děti. A my bychom potřebovali, aby se tam změnil směr, aby se tam obměnila vlastně ta politická sféra a aby tam přišli lidi, kteří opravdu se opřou a do toho a budou dělat věci, které jsou potřeba, ale které jsou dobré pro tu veřejnost, jo? Ne pro jako některé jednotlivce. Takže a myslím si, že tam opravdu ty lidi takový jsou, kteří by to dokázali. Takže já nevím, lidsky jinak ano, bychom se potřebovali pak bavit s někým rozumným a to by nám právě v tomhle tom pomohlo. Pak bychom si mohli odfrknout a říct si, že už nemusíme dělat aktivismus, protože tam bude člověk, který to chce řešit. Jo. Vlastně potřeba vyhlásit ten biokoridor, to je teda jedna věc. To by se stalo... Zkusme to ještě teda vysvětlit. To by se stalo, kdyby se dostali jakoby starostové těch správných obcí na své místo a zapojil se zároveň kraj do toho, nebo... Ten biokoridor se tam dostane tak, že bude zapracovaný do zásad územního rozvoje. Do zásad územního rozvoje to zapracuje krajský úřad, ale samozřejmě pokud by starostové tlačili na krajský úřad, aby to udělal, tak to má daleko větší váhu. Ale to v současné době neprobíhá. Takže nicméně to je ta jediná věc, kterou přislíbil pan starosta Hulka, že udělá, takže budeme si držet palce, že to udělá. Ale co je v síle vlastně těch místních zastupitelstev, jsou ty územní plány. A oni vlastně můžou zaktualizovat a přehodnotit ten územní plán, protože on by se měl každých 5 let
On se vyhodnocuje každý 3 roky, jak se plní, ale každých 5 let je možné ho aktualizovat. Takže ty pozemky, které jsou v zastavitelných plochách a nejsou prodané, tak by měly vyjmout z těch zastavitelných ploch, nebo by se o tom minimálně měly bavit i s tou veřejností a s odborníky. Jo? A měli by už nyní přihlížet k té územní studii krajiny, která jasně říká, jakým způsobem se chovat k té krajině. Paní Klára Salcman, která krajinářská architektka, která přednášela na naší besedě, tak zadala vlastně svým studentům na univerzitě úkol, aby v rámci své studijní práce vytvořili pro Lipensko územní studii, která vlastně zkonkretizuje, protože ta územní studie krajiny, co dělá Jihočeský kraj, poměrně jako high level, když bych si pomohla anglicky, nejde úplně do detailu. Takže to detailní rozpracování by mohli udělat ty studenti a o to by se pak mohli ti zastupitelé opřít a mohli by vlastně zaktualizovat ten územní plán tak, aby opravdu zajistil udržitelný rozvoj té krajiny. O to nám jde, udržitelnost. A právě jak jsi zmínil tu klimatickou krizi, jako kácet lesy, znečišťovat vodu v dnešní době je holý nerozum. Já se tě zeptám, co ty stavební úřady tam vlastně ještě u vás? Myslíš si, že ty stavební úřady rozhodují v prospěch těch lidí na místě, nebo mají vůbec možnost třeba učinit nějaké jako smysluplné rozhodnutí, které zabrání té výstavbě? Nevím. Často jsou nějaké nástroje, které nejsou možná úplně dostačující, ale myslím si, že nejsou využívány. Ale ty úředníci často do toho nejdou. Je to vidět i podle toho, jaká zástavba tam vzniká, jaký typ zástavby. Jakože ani ten urbanistický styl podle mého názoru neodpovídá. To, co se tam staví, to jsou haciendy, které s architekturou po Šumaví nemají nic společného. Takže, ale já bych řekla, možná v Praze to možná problém nebude, ale v těch končinách na Lipensku je často problém vzdělání nebo kvalifikace, dostatečné kvalifikace těch lidí. A ty jsi předtím zmínil i jako zastupitele, jestli to budou ti noví, pokud budou zvoleni, že budou vlastně vědět víc informací. To vzdělávání je problém. A proto ten spolek, i pokud by se nám věc podařila, tak asi zůstane a bude se zabývat nějakou osvětou. Protože jsme zjistili, že ta informovanost je skutečně malá. Tak já se koukám tady na diváky, nikdo nevypadá, že by se chtěl přidat úplně. Pavlo, kolik vás teda je v těch všech spolcích? Kolik lidí se takhle vlastně, nebo takhle, kolik lidí vlastně žije v tom okolí Lipna? No, nemusíš to říkat, pokud to nevíš, ale řekni mi, kolik vás teda je a jestli se ti lidi přidávají a jak vůbec, jaký je to pro tebe osobně, když se potkáváš s novýma lidma, takhle, jako který neznáš, ale vlastně nějakým způsobem vás třeba spojuje nebo rozpojuje tady ta kauza. Co se týče, já vím, kolik je nás spolku, je nás asi 7 spolků a lidí, kteří jsou do toho zapojeni, jsou desítky už, ale nevím přesně číslo, no, to opravdu nemůžu říct, ale žije okolo Lipenska asi 10 000 trvalých obyvatel, jejichž počet stagnuje nebo klesá a každoročně přijede do oblasti alespoň 24 000 turistů, jo, ne, možná víc, takže to je dobrá přesilovka právě. A co se týče mýho setkávání s lidmi, já mám trošku, je to skvělý, ty lidi, co sami se ozývají, jo, to je na tom to nejlepší. Oni opravdu nám volají a chtějí třeba pomoc, radu, informace a už máme prostě napojení na většinu těch měst, kromě Lipna nad Vltavou, to už asi všichni tam hodili za hlavu, že to je ztracený, ale jinak máme kontakty vlastně už skoro ve všech městech tam v okolí Lipenska. K tomu Lipnu nad Vltavou, to je to město, kde vám zrušili ten prostor nějakým způsobem, nebo to je jinde, nebo dobře, jestli to je jinde. No.
Lipno nad Vltavou má pana starostu Zítka. Já vždycky tomu říkám Putinovská skvadra. Jo? On je tam asi 20 let na tom místě. A pan starosta Hulka v Horní Plané je tam taky přes 20 let. Jo? Ale pan Zídek mě obvinil křivě, že pouštím asi 20 kubíků jako ročně z plašků do Lipna, což je samozřejmě naprostá lež, ale vůbec mu to nevadilo. A pan starosta Hulka nám zase neumožnil mít besedu v informačním kulturním centru v Horní Plané, protože se to tam prý nehodí, se rozhodli. A to samé se nám stalo ve Frimburku, že nás vykázali z prostor muzea, ačkoliv jsme to měli domluvené s jeho ředitelem a toho vůbec o tom neuvědomili. Takže je to veselé. No, já si tak říkám, už budeme pomalu končit, ale k té motivaci těch starostů, jako když oni jdou takhle proti vám, jako prokazatelně, jako nepřiznávají se sami z toho, že nějakým způsobem tam hájí ty soukromé zájmy těch lidí, nebo se to takhle říct jakoby nesmí, jako diplomaticky, jako volit strategii v případě vlastně, že tě ten starosta vyložně bojkotuje a tváří se jako, že to je jenom třeba tvůj názor, nebo že to je názor třeba jako ojedinělý a že je potřeba tam vystavět ty hotely a zabetonovat to a ohradit je jako plotama, aby tam nechodili jako lidi a tak dál. Hezky jsi to řekl. Já bych říkal, starostové nám dělají starosti. Jo, já nevím, co s tím dělat. My si to myslíme, že to v podstatě nepřímo jako dokazují, že to hájí jako úplně jiné zájmy než zájmy veřejnosti. Na jednu stranu nám tvrdí, že ta veřejnost si to nemyslí a že paní Štěpánková, kdyby věděla, co podepsala, tak už by to nepodepsala a podobně. Ale na druhou stranu se bojí toho, aby ta veřejnost přišla na to projednání na zastupitelstvo. Takže a nikdy nepřišli, my jsme zvali opakovaně na naše besedy. Nevím, jak to bude teď ve Frimburku, teď máme besedu v sobotu ve Frimburku, ale v Horní Plané jsme zvali pana starostu i zastupitele několikrát, nebo dvakrát vlastně, jsme tam měli dvě akce, ale ani jednou bohužel nepřišli. Já možná zkusím odpovědět vlastně za sebe, protože je to vlastně nějaký symptom, se kterým se potkáváme dlouhodobě a my se snažíme dělat tu medializaci. A jak děláme medializaci, tak můžete vidět tady. Je to docela srandovní, ale je to milý, doufám aspoň teda. A je to určitě nějaký začátek a věřím tomu, že když to budeme tvrdohlavě dělat dál, že se třeba podaří ta medializovat tady ty kauzy a nějakým způsobem ukázat těm lidem, že má smysl třeba na ty zastupitelstva chodit a zajímat se o tady ty problémy, protože potom vlastně ti 20 let prosedění starostové na těch stejných postech třeba můžou nějakým způsobem začít jako reflektovat, že to, co v té politice dělají, má nějakou odezvu v té veřejnosti. Taková otázka, co tam u vás na Lipně slibujou vlastně voličům před volbama starostové, když teda nechtějí čistou vodu v Lipně a chtějí tam vykácet lesy a tak dále? To je dobrá otázka, já vlastně nevím. Takže já si na to počkám, co jim vlastně budou slibovat a s jakým programem přijdou. My do té doby budeme se snažit veřejnost informovat, jaké dopady ta výstavba může mít i na ně, protože je to znečištění prostředí, zvyšování cen, vlastně těm lidem to tam ubírá prostor. Oni tam bydlí proto, že si vybrali tohle místo právě pro ty jeho charakteristiky, pro tu krajinu, pro tu vodu a teď vlastně by o to měli přijít. Takže na to jsem sama zvědavá, co jim budou slibovat. Super, tak my se blížíme ke konci, já jsem si nechal někde hodiny, ale otázka je takováhle, Praha leží na Vltavě a Lipno vlastně leží jakoby po proudu, takže jak se to říká, co si zaseješ, to sklidíš nebo něco takového, tak já bych vlastně řekl, že je strašně důležitý se zajímat o to Lipno tady v Praze a třeba i v Lipně o tu Prahu a nebo o nějaké další věci. Co můžou lidi teďka udělat, kteří náhodou třeba narazí na tady ten
intenzivně sledovaný živý přenos, jak můžou podpořit vaše jakoby snahy o nějaký udržitelný Lipno pro život? Pořád mohou podepsat petici a mohou sledovat náš Facebook Lipensko pro život, kde budeme informovat o dalším vývoji a případně podpořit naše další aktivity. A pokud jsou přímo z Lipenska, tak samozřejmě mohou se s námi skontaktovat a přímo se i podílet na činnosti spolku. A eventuálně, pokud nás poslouchá někdo, kdo by měl tu odvahu se kandidovat po těch obcích, jako zajímat se o tu situaci a zkusit s tím něco udělat, tak to by bylo vůbec nejlepší. Já ti děkuju. Zdálo se mi to, nebo se někdo hlásil z diváků, že by... Jo, tak já ti tady předám takhle mikrofon. Dobrý večer. Jaká je podle vás jako hlavní, jaký je hlavní důvod, jako proč lidi nechodí na zastupitelstva? Jestli je to časový, nebo jako jestli jako nevěří, jako že to pomůže, nebo čím to vlastně je? Díky moc, tak já předávám mikrofon. Proč tam nechodí, čím to je? No, řekla bych, že většinou jsou možná tak jako v klidné nevědomosti. Mnoho lidí je v klidné nevědomosti a spoléhá, že je to v pořádku. Hodně si lidi říkají, že to stejně nemá cenu. No, že si stejně udělají, co jako oni budou chtít. Takže je to taková jako... stagnace, jo? Taková jako vyhoření těch lidí, že to nemá smysl jako vůbec něco dělat, ale my si to nemyslíme, my máme dobrý příklad ve Frimburku, kde se podařilo zabránit sjezdovkám, ale když se vrátím k té otázce, tak skutečně tam jich chodí strašně málo na ta zastupitelstva. My jsme se snažili je veřejně vysílat. Když jsme tam šli, tak jsme to streamovali na Facebooku a setkalo se to s velkou nevolí ze strany zastupitel, ale zvykají si. Zvykají si, už si zvykají na to, že to skutečně je teda veřejné zasedání a my jsme se taky zvykli, protože na začátku nás jako trošku zastrašoval ten developer třeba, který tam byl, jakože to nechtějí, aby jsme to natáčeli. Ano, když takový člověk na zastupitelstvu je a nechce být natáčen, může to zasedání opustit. Jo? Nebo to jako vždycky má tu možnost. Jo? Takže nevím, jestli jsem dokázala odpovědět, no. Ale taky se bojí někdy lidi. No, to jsem se chtěla zeptat, jestli se někdo to třeba bojí, nebo něco. Jo, zopakuju otázku. Já jenom zopakuju otázku tady, ať máme i do streamu, jestli se třeba lidé bojí, a to si myslím, že je skvělá otázka takhle vlastně na závěr, protože tam jsou vlastně obce, kde se zná každý s každým. To znamená, je nějaký případ, že třeba nějaký starosta si to pak vyřizoval jako osobně s člověkem, kdo podepsal petici, a zopakuju ještě otázku, jestli se lidé bojí. Lidé se bojí, to je pravda, s tím se opravdu setkáváme a slyšela jsem i vyprávění, že starosta skutečně jde tak daleko, že člověk, který má jiný názor, tak nelení a nevyřídí mu jeho žádost, nechá to tam 3 měsíce ležet, nebo skutečně toho člověka nějakým způsobem, jako, jak bych to řekla hezky, buzeruje. Takže lidi se opravdu bojí. Ano, že by pak mohli mít problémy, když budou něco potřebovat, oni budou potřebovat třeba něco schválit, vyřídit na úřadě, a proto se bojí jako otevřeně říct nějaký jiný názor. Jo? Nám tu petici podepsalo hodně lidí v Horní Plané, více jak 10% obyvatel, a přesto to pan starosta neustále zlehčuje a ty lidi se naživo, jich ukáže jenom pár. No. Takže skutečně je to nepříjemné a nikdy jsem si nemyslela, že se s něčím takovým jako v Čechách, kde by měla být jak demokracie, setkám. Taky jsem vlastně to měl úplně stejně ty pocity a možná proto tady právě teďka sedíme a i s tím málem, co umíme, tak nějakým způsobem se snažíme. A myslím si, že je to skvělý, protože je to důležitý streamovat zastupitelstva a nebát se ten svůj názor říkat a vlastně
tady třeba na Praze 1 ty zastupitelstva jsou tak dlouhý, že se ani nevejdou jako na stream Facebooku, jo, což je úplně šílený prostě, protože mají dílek 8 hodin. To u vás, jako jsem viděl, že jste měli ten stream nějakých 55 minut jenom k tomu vašemu bodu, takže ono jako je to vlastně svým způsobem i trochu asi privilegium, abych to tady zmínil, to vůbec jako mít čas vzít si třeba moci vzít dovolenou nebo jako řešit tady tyhle věci. A proto každý člověk, co vlastně jakoby si nemyslí, že to za něj vyřeší ostatní, tak je vítaný a chtěl bych tímhle nějakým způsobem předat tu message, vlastně nějakým způsobem podpořit, že pojďme se teda zajímat nejen, co se děje za naší zahrádkou, ale zajímeme se o do jisté míry o zahrádky vlastně všech těch lidí v naší republice, pokud řeší něco takového evidentně špatného, jako je chystající se development na Lipně, kde připomínám, že vy jste zamapovali 16 projektů, anebo třeba manipulativní a velmi vlastně agresivní prosazování zde výstavby komerčního objektu, kde se budou prodávat boty a kabelky, místo toho, aby tady vzniklo nějaké náměstí se zelení. A to, co vlastně je třeba u vás hezké, že máte tu spolupráci s Klárou Salcman, tady vlastně se zatím nepodařilo nějakým způsobem dát nějakým studentům, aby vypracovali, co by zde na náměstí Miloše Formana mohlo být. A absolutně nevím, jak se to dělá, ale budeme se o to určitě během tady toho měsíce snažit. A já bych asi ti přál mikrofon a nechal ti nějakou možnost, kdyby jsi chtěla třeba něco doříct za sebe. A děkuji ti moc, že jsi tady přišla a že jsi to tady s náma takhle v těch punkových podmínkách zvládla. A těším se na další setkání a i na Lipně. Já moc děkuji za pozvání. Já si řekl zahrádka, jak bych řekla, že Česká republika je celá jako naše taková zahrádka a měli bychom o ní pečovat. A já bych ještě chtěla využít tohoto momentu, abych poděkovala všem těm lidem, kteří jsou aktivní na Lipensku a těch, kteří se do toho zapojili, i těch, kteří třeba jsou pasivnější, jenom podepsali petici. Skutečně to všechno je strašně důležitý. My neříkáme, že máme nějaké finální řešení, ale chceme vyvolat debatu. Debatu o tom, co skutečně je to správné, jako kudy se vydat. Takže a myslím si, že tam je dost jako rozumných lidí, kteří se k té debatě chtějí připojit a za to jsem moc ráda. Tak já ti ještě jednou děkuju. Děkuju ti za iniciativu náměstí Miloše Formana bez obchodního domu. Toto byl náš host Pavla Nováková z spolku Lipensko pro život a přeji hodně štěstí a všem divákům, kteří se dívali, možná na mreži řekne číslo diváků, neřekne, nevadí, typoval bych 4 a to je skvělý a tak to máme rádi a přejeme všem hezký večer a jenom připomínám, že za chvíli nám začne tady již nestreamovaný program na náměstí Miloše Formana, kde si budeme dále povídat se všemi, kdo budou si chtít povídat například o tom, jaký má význam zeleň ve městě a jak dále postupovat v této kauze. Takže ještě jednou děkuji a hezký večer.